Ahoj děti, jsme na straně nadepsané k V2TVX2 a nyní nás čeká třetí cvičení. Zde nejdříve společně a nahlas přečteme zadání. Přečti, vyber a napiš. Na cvičení se připravíme pomocí interaktivního cvičení. Přečti. Vyber. Maxi pes pohádky je fík. Další. Vyber. Chlapecké jméno je Kvído. Nakreslení máme fixy. Jedno psí plemeno je boxer. Jste připraveni? Výborně, takže já si myslím, že můžete přerušit video napsat, no až to budete mít hotové, tak se vraťte, ještě to řešení porovnáme. Tak jdeme na to řešení. Tak, takhle trošku zmenšíme. Tak. Přečti, vyber a napiš. Maxi pes z je fík. Vy jste napsali f i měkké, dlouhé k. Tečka na konci věty. Nakreslení máme fixy. f i x i. Tady bylo měkké. Taky tečka na konci věty. Chlapecké jméno je kvído. Takže pozor v u i d o Jedno psí plemeno je boxer. B-O-X-R. Tak, máte? Výborně. Gratulace, zvládáte i tento typ cvičení.